Koně za fest. Tohle léto. 31 světových filmů, 21 skvělých kapel, 5 nočních tanečních párty a letní kino. To vše na jednom místě. V magických jihočeských Slavonicích. Letní filmový a hudební festival Slavonice Fest. Od 27. do 31. července 2014. Přijďte si užít to nejlepší z léta, filmů a hudby. Více na www.slavonicefest.cz. Slavonice Fest.